myslíš, že to je, kamaráde? Já ti s dovolením trošku poradím. Tady máš Brailleovo písmo takové. Kopřivnice tady píše. Tatra? Prdelka. Pěkná ženská. No, ozdobená Tatra. No, Tatru jsem teda si vyskúšal prvýkrát, jako už kedysi jsem možná traktor alebo nějaké sekačku, že? Vyskúšal, ale Tatru jsem si teraz vyskúšal prvýkrát. A jako je to zajímavé, jak ten nákladák dokáže vyjít až také prudké kopce, potom jsme si to vyzkoušeli, aby jsem to reálně nohou nahmatal, protože v tom autě neodhadnem až taky, jak je to vlastně v realitě ty náklony. Ale z začátku jsem si hovoril, že to bude len také jednoduchší, ale potom jak to začalo houpat ještě tam dělej na těch různých prekážkách, to už jsem se pýtal Romana, že co tam vlastně jsou za prekážky. Takže je to masivní síla. Dane, co na to říkáš? Jízda. Co na to mám povedať? Výborná jízda. Ťažko dávať dohromady slova, ale jako je to úplně něco jiného, než člověk zažívá bežně. Omatej si pořádně to zadní kolo. Co to je za povrch? Luxus.